Venkovní lezecká stěna i její okolí byly v obložení asi 80 soutěžících ve věku od 6 do 19 let. Ti do areálu v blízkosti základní školy Habermanova dorazili většinou z nedaleka. Letos je to vyloženě ryze okresní záležitost, takže z Letohradu, z Žamberka, z Ústí nad Orlicí, z Chocně a z České Třebové převážně. Ale máme tady ještě jednu zástupkyni z Ukrajiny, ze Záporoží. Doprovázeli je rodiče, další příbuzní nebo kamarádi. Dívky a chlapci soutěžili samostatně. Samotný závod se skládal ze 3 disciplín. Vlezení na rychlost, vlezení na obtížnost a takzvaný bouldering. A koná se už po 11. Bouldering neboli lezení bez lana probíhal uvnitř jednoho z objektů. Zbylé lezecké disciplíny se odehrávaly pod širým nebem. Naštěstí organizátorům i soutěžícím přálo počasí. Děti si zdolávání lezecké stěny užívali. Já jsem lez na rychlost a lezlo se mi dobře. Bylo to dobrý. Jako tady jsou chyty docela i dobrý a nekloužou. A jakože dobrý, ale trošku to bylo náročnější. Barbora ve své věkové kategorii nakonec získala 8. místo. Vojtěch vybojoval 2. příčku a Jakub skončil 6. Součástí dne byl i závod seriálu Orlický Monkey Cup. Jedná se o takzvaný okresní pohár, kdy soutěže probíhají ve 4 městech. V Ústí nad Orlicí, v Lančkrouně, v České Třebové a v Chocni. Jo, a pak vždycky poslední závod se vyhodnotí celkový výsledek z toho poháru. A je to vlastně 7. ročník. Česká Třebová byla 2. zastávkou. Co se týče celkových výsledků z dívčích týmů, nejvíc medailových pozic obsadil horolezecký oddíl Domu děti a mládeže Duha Ústí nad Orlicí. Druhé byly horoleskyně z Lanškrouna a třetí z oddílu Crazy Spiders Letohrad. Z klapců byl nejúspěšnější domácí tým Horo Česká Třebová. Druhé místo patřilo horolezeckému oddílu Domu děti a mládeže Duha Ústí nad Orlicí a třetí horolezcům Lanškroun.